Vítám vás v únorovém Chrastavském magazínu. Zavítáme do libereckého centra Babylon na vyhlašování sportovce roku. Také se podíváme do pečovatelského domu v Chrastavě na to, jak se setkávají zástupci různých generací. A na závěr bychom vám rádi představili desetiletou cestu Chrastavské internetové televize. V konferenčním sále libereckého centra Babylon proběhl gala večer s oceněním sportovců Liberecka za rok 2019. Zároveň byly při této příležitosti uvedeny do síně slávy 4 sportovní osobnosti. Prvními dvěma novými obyvateli síně slávy jsou pánové Ladislav Celer a Josef Helebrant. Ladislav Celer, živoucí symbol kolové v Chrastavě a na severu Čech. Sám začal hrát kolovou v roce 1963. Převzal žezlo Chrastavské kolové. Pod jeho vedením se místní žáci stali v roce 1990 mistry České republiky a v roce 2016 vicemistry. Muži stále hrají první ligu České republiky. Pan Ladislav Celer 17. února oslaví 70 let. Jak jste se o nominaci dozvěděl? No prakticky jsem se to dověděl až z dopisu, který mi přišel domů, jinak jsem o tom vůbec nevěděl a byl jsem milé překvapen. A jak dlouho trénujete? Já už trénuju v roce 2023, to bude 40 let, co to dělám jako trenér. Já jsem i hrál kolovou už od roku 1964. Ladislav Celer! Kluby seniorů Pohoda a Trojlístek v chrastavských domovech s pečovatelskou službou pořádají pro své členy různé akce. Jednou z nich bylo mezigenerační setkání dětí a seniorů v klubu Pohoda v Bílé Kostelecké ulici. První část programu připravili děti z Chrastavské hudební školy pod vedením lektorky Heleny Kačenové. My jsme si na dnešek připravili skladby z českých pohádek. Bude to pohádka Zlatovláska, Z pekla štěstí, Popelka o princezně, která ráčkovala. A to je, myslím, všechno. Ve druhé části vystoupili seniori se svojí pohybovou sestavou, níž dětem předvedli, jak ještě ve svém věku dokáží být aktivní a cvičit. Doslechli jsme se, že jste vlastně iniciátorkou vašeho cvičení, vašich tanečků. Kdy vás tahle ta myšlenka napadla? Tady je krásná místnost, nevyužitá. Takže se toho chytla paní Eichlerová a říká, dobře, no tak budeme cvičit. A máte cvičitelku? Říkám, ne, nemáme. No, tak já vás vezmu pod křídla. No a tím to všechno začalo. Dobrý den, vážení diváci. Letos v únoru to bude právě 10 let, kdy byla založena internetová televize TV Chrastava. V roce 2010 byla rekonstrukce Centra volnočasových aktivit, to kulturního centra, co vlastně máme. A tehdy tam vznikla podmínka, abychom dostali dotaci, že musí vzniknout nějaké pracovní místo. Tak jsme se rozhodli, že to vyřešíme tak, že zkusíme televizi. Od 1. února 2010 začala TV Chrastava existovat. Reportáže TV Chrastava jsou v současnosti naprosto nedílnou a samozřejmě součástí našich stránek a nejen nich, dokonce povědomost o naší televizi jako povědomost se rozšiřuje. Kolikrát jsem až překvapen, do všechno o její existenci ví, neboť jsme tím dost mezi městy, navíc městy naší velikosti unikátní. Kolikrát ty reportáže mají poměrně
vysokou sledovanost. Zvláštní kapitolou jsou okénka starosty města, která si organizuje on sám a přináší aktuální informace z města. Mně to osobně umožňuje taky kontakt, prostě seznamovat občany s tím, co se u nás děje. TV Chrastava se rovněž podílí na záznamech z jednání zastupitelstev města, která jsou od podzimu 2019 také vysílána online na internetu. V roce 2014, kdy bylo zdigitalizováno městské kino, umožnilo promítat vlastní záznamy. Na základě toho se v TV Chrastava začaly vyrábět týdeníky, které se promítají před filmovými produkcemi. Doufám, že TV Chrastava má sice za sebou první desetiletku, ale to hlavní má teprve před sebou. Přeji TV Chrastava vše nejlepší do dalších let.